Magistrát hlavního města zorganizoval již druhý ročník slavnostního ocenění pedagogických pracovníků. Chce tímto způsobem vyzdvihnout jejich práci. Pražských učitelů, které město Praha ocenilo, bylo tentokrát 19 a slavnost se konala tady, v Prožíkově sále staroměstské radnice. Ceny předávala radní pro školství Irena Robková, která sama pochází z učitelské rodiny. Já si vážím všech učitelů, kteří byli dnes oceněni, ale i těch ostatních, kteří vlastně každý den pracují s dětmi a učí je něco nového. Mnohdy se potýkají s nelehkými úkoly a s nelehkými situacemi, ale většinou je velice dobře vyřeší. Mezi oceněnými pedagogy byli učitelé ze základních škol, speciálních středních škol, uměleckých škol a konzervatoří, gymnázií či vyšších odborných škol. Někteří své poslání plní už více než 40 let. Já si myslím, že nejdůležitější věc je prostě láska, jako protože když to svoje povolání a hlavně ty lidi, s kterými dělám, tak je miluju svým způsobem. To neznamená, že něco odpouštím, jo, ale to je, myslím, že nejdůležitější věc a že to je nejdůležitější věc mezi lidmi. Že? Součástí slavnostního ceremoniálu a předávání odměn byly i krátké čtené příběhy všech oceněných pedagogů. Závěr patřil mladému muži, studentovi z obchodní akademie z Prahy 10, který byl oceněný za pomoc při záchraně lidských životů. Já jsem hrdá, že máme mezi našimi žáky takhle obětavé studenty a proto jsme se rozhodli této slavnostní příležitosti využít a ocenit vlastně i žáka, který zachránil lidský život. Oceňování pražských učitelů je podle radní významná událost. Zopakovat ji plánuje zase za rok. Lenka Castillo, Televize Praha.